co mi připadá teď důležité, je, jakým způsobem my dnes tu obstrukci vlastně používáme. A chtěl bych zdůraznit, že my jsme naprosto řádně projednali státní rozpočet, naprosto standardním jednání. Stejně tak podle mě úplně běžným způsobem jsme dnes projednali novelu zákona o veřejných zakázkách. Chystali jsme se dokonce projednávat i další zákony bez jakýchkoliv obstrukcí, například zákon o obnovitelných zdrojích a podobně. A tuhle obstrukci jsme použili pouze a selektivně pouze na ty zákony, kterým říká vláda reformní, na tu sadu zákonů, které se týkají dlouhodobé politiky státu, teda vlády v tomto státě. Protože rozpočet to je na rok. To chápu, že je prostě právo vlády udělat rozpočet třeba jinak, než si představuje opozice. My řekneme, proč si to představujeme jinak, ale jinak samozřejmě ta vláda, zvlášť při této síle ve sněmovně 115 hlasů, je to prostě zřejmé, že na to ta vláda má právo, má legitimitu, aby takový rozpočet schválila. Ale ty reformy jsou jiný případ podle mě. Ale ty reformy jsou samozřejmě něco úplně jiného. Ty reformy to jsou rozhodnutí, které se týkají 15-20 let. Rozhodnutí o penzijním systému. Každá soudná vláda by měla dělat tak, aby to nebylo období na 4 roky, protože to vytváří. Rozumíte, pokud rozhodujete o penzích lidí a uděláte rozhodnutí, na kterém není dohoda víc než na dobu životnosti té vlády, tak prostě vytvářet situaci, kdy je tady nebezpečí nestability, nejistoty, protože nás třeba teďka ve sněmovně navštívila předsedkyně estonského parlamentu, která nám řekla, že soukromé penzijní fondy v Estonsku se zhroutily, prostě zmizely. No ne, počkejte, to nejde jenom o ty penze, ano. Jde třeba také o to, že tam jsou úpravy sociální, že ta zdravotní nadstandard, naprosto ano, revoluční, princip je jasný, naprosto revoluční změna, která nemá v historii zastavit za jakoukoliv cenu. Nechte mi to prosím odpovědět. To znamená, tady jsou v celé řadě základních oblastí věci, které ovlivní život lidí na 15-20 let. Ty kroky, které vláda chystá, a o tom bych byl rád, bych tady měl prostor mluvit, ty jsou podle mě naprosto nehumánní. Například v sociální oblasti. To vystaví tisíce, desetitisíce lidí do situace, kdy si nebudou vědět rady. Jako jestli tohle není si to, víte, v oblasti bezpečnosti, způsob, jak vláda likviduje policejní sbory, jako způsob, jak se podle mě tímhle do budoucna ohrozuje bezpečnost státu, jestli tady není obstrukce státotvornou věcí, tak už prostě nikdo. Ta vláda má minimální podporu veřejnosti a nemá schopnost ty věci vůbec ve sněmovně hájit. Také. Všimněte si, no. Že dokonce v případě státního rozpočtu nebyl nikdo, kdo by hájil to, vůči čemu jsme něco namítali. Tak.